Strana 59, cvičení 3, přečteme si zadání. Do jednotlivých rámečků přiřaďte správné hodnoty, vybírat můžete pouze z nabízených možností. Tak dneska jsou tady nabízené možnosti tato sluníčka, no ale abychom mohli zařazovat, musíme znát obsah těchto věd. Letěli jsme k moři, měli jsme čtyři těžká zavazadla, která vážila celkem kilogramů. Cesta nám trvala hodiny, letěli jsme ve výšce kilometrů nad zemí, venku u moře bylo horko, teplota vzduchu byla stupňů celzia a voda měla teplotu stupňů celzia. Tak, no, čím bych, no, ty zavazadla, těžká zavazadla, Čtyři dokonce, čtyři těžká zavazadla. To bude to největší číslo. 72. Čtyři těžká zavazadla. Cesta nám trvala hodiny. 9 hodiny, 24 hodiny, 35 hodiny, 2 dvě, dvě hodiny. K moři do Chorvatska letadlem Španělsko to nemůže trvat díl jak 2 hodiny. Letěli jsme ve výšce. No, tak. 24 nebo 35 km, to je, to, je hloupost. Dopravní letadla tak ve výšce 9 km nad zemí. No. A teďka teplota vzduchu a vody. Vzduch je vždycky teplejší než voda. 35 stupňů ve vzduchu, u moře, to by šlo, to je pěkný. A 24 stupňová voda, tak to je opravdu teploučká. Je to tak, všechno svítí zeleně. Opět, tohle cvičení se mně velice líbí a zkuste si ho také.